Lidi, Pizza Giuseppe vám právě teď přináší speciální témata. Jako minule máme pro vás hned dvě. Jsou to dvě speciální novinky. Tak jdeme na to. Představte si, že existují lidi, kteří si myslí, že Elden Ring je strašně drsná hra a strašně těžká. Jako například tenhle ten týpek, ten se říká Doktor Decomposing. No okej, okay, a co teda ten rozkladový dekompouzovaný doktor dokázal? Ten řekl důležitou věc pro všechny kritiky, kteří si myslí, že nové DLC pro Elden Ring je příliš těžké. Řekl, že to je mega jednoduchý a dokázal to tím, že si zahrál DLCčko pro Elden Ring a finálního bose okay. Udělal, že ho porazil na pár pokusů, tedy ne na stovky pokusů, jak někdo tvrdí, ale na pár pokusů a porazilo pomocí saxofonu. Jestli pamatujete naší nedávnou topku o velmi divných ovladačích, a kterými je možné hrát hry od různých jako dancepadů, volantů, banánů a podobně, tak tady byl použitý skutečný saxofon, kde jednotlivá tlačítka byly namapovány tak, aby jako respondovaly. A víte, co je na tom nejvtipnější? Ten jeho tweet. Protože říká, co já nevím, co děláte, ten finální boss není tak těžký. Mimochodem, vysmál se i našemu Honzasovi, který je expert na finálního bose v Elden Ringu, musel ho dělat jenom 150krát, on ho udělal po třetí řadě. Mimochodem máme záznam z toho, takže se podíváme na rychlý záznam. Bacha na spoilery, jestli máte v plánu protáhnout se teďko vlastně jako Shadow of the Earth 3 DLCčkem, tak a nechcete mít vyspoilerovanýho toho bose, tak zavřete oči, než vám to řeknem. Jo, zavřít oči, otevřít oči. Ne, zavřít. Jo, dobře. No, takže tady to vypadá. Nádhera. Gratulujeme. Gratulujeme vlastně tomuto youtuberovi, protože ukázal, že jakékoliv recenze jsou absolutně špatné a na počest toho si připijeme pizzou Giuseppe. Tentokrát jedním kouskem. Kde je zbytek? On zase. Kde je zbytek? Ale každý z nás. To je jenom jedna osminka, ale prostě, dohromady. Jakože odpust mi, ale počkej. Jako můžeš si, no tak. Tak to je skvělý. To je tak volevle vysoko. Tak já si teda nabídnu, když jinak nedáte. Jak Lady Atram. A teď to přinese. Po tom, co jsme si vyměnili sliny. No. Tady potom v tom našem Lady a Trumpovském momentu skoro, kde jsme mohli být spojeni s sírem. Mohli jsme to fakt jako udělat úplně. Ale pak už se bojím, že ty fanfikce by reálně vznikly a to není dobrý. Jo, no, takže radši budeme držet lore Indiana v našem nastaveném hetero. Takže tak, nemám se prý mluvit s plnou pusou, takže vám o druhý části té novinky řekne Gelu něco. Já jsem si zase připravil něco, přiznávám, o trochu staršího, ale je to v podstatě jako probné flexení, protože jak už tady mnozí z komunity možná zkoušeli hrát takovou jako hru jako Baldur's Gate, tak jste mohli narazit na to, že třeba zvlášť na těch těžkých obtížnostech ta hra jako není úplně jednoduchá. Ale pár lidí, teda konkrétně youtuber, který si říká Bouch, si řekl, ne, je to příliš jednoduchý. Já prostě chci výzvu. Jako opravdovou výzvu. I ten nejtěžší obtížnost. Ale vlastně nevím, na jakou to bylo. On si tu nejhorší obtížnost udělal sám tím způsobem, že si vytvořil charakter, který zmodoval tím způsobem, aby, jak máš takový ty D&Dčkovský staty, víš, ta síla, odolnost, obratnost, moudrost a inteligence, tak všechny hodil na nulu. Chceš mi říct, že on se nestal o level vyšší postavou. On zůstal na nultým levelu. Ale levelovat přitom dokázal, ale měl staty kompletně vynulovaný, což v D&Dčku dělá to, že automaticky máte na všechny hody -5, když hážete tou 20 stěnkou. Disadvantage v podstatě jakoby úplně na všechno. Tohle tady dokonce jako do takových extrémů, že když se ve hře pokoušíš někoho udeřit, tak tímhle s tím jako sražením statů se ti damage dostává třeba na hodnoty u main handy na -4 až 3. Takže ty efektivně, tím, že někoho přetáhneš mečem, ho můžeš vyhýlovat. A proč
proč to? Tak jak to udělal? Udělat tohle jako bylo... Jak to odehrál to? Bylo jako, ano, zvládnul to fakt jako odehrát de facto legálníma způsobama téměř dokonce. Na začátku měl velký problém s tím, jak vůbec jako projít, protože zkoušel nějakou postavu, kde nezvládal vlastně vůbec ty první fighty, že třeba alespoň jako dva ty impíky dokázal odrazit nějakýma jako kouzlama za spellsloty, zbyl tam jako jeden, který ho ale vždycky dorubal a neměl šanci. Takže musel hodně přemýšlet, jakou postavu si vůbec zvolit, nakonec sáhnul, myslím, po nějakým druegarským trpaslíkovi, který šel, tuším, do nějakého cleric cestou nebo něco podobného, který má spell Sanctuary, který ti dělá v podstatě jako dočasně vlastně nezranitelným. Díky tomu dokázal jako velkýma částma jako hry proběhnout, ale jenom ty nulový staty se ti dokonce projevují jako tak, že ty najednou třeba nejseš ani schopný ze země vůbec nic sebrat. Já jsem to viděl, on je určitě vůbec... Všechno je na tebe moc těžký. Všechno je těžký, že ty jednou ze sebe schodíš oblečení a seš v hajzlu. On dokázal používat jako jenom itemy, které se mu dostaly jako do inventáře, třeba jako odměna za quest nebo podobně. Tam dokonce nemohl sebrat ani jako kempový supplies na to, aby mohl správným způsobem jako restovat a tak. A cestou jako v hry měl opravdu jako velký množství challengeů. Nebudu teď, to video má asi 20 minut, můžu to vyhledat na internetu a kouknout to na něj, protože jsou tam některý fakt jako relativně jako vtipný momenty, který jako zvládal dělat pro to, aby to fungovalo. Ale vím, že musel třeba jako někde nahrabat docela jako velký množství peněz na to, aby se aspoň jako trochu vylevloval, takže najít určitě jako glitch, který mu dovolil se dostat na ty vyšší úrovně, použít nějaký jako vyšší spell sloty. A co mě bavilo na celém tom průchodu je úplně nejvíc, je setkání se jako s bossama, který musel právě sundat, protože ty tam potřebuješ poskládat, že nějaký ten velký mocný amulet a některý ty bossy prostě jako musíš sundat stůj co stůj. A kdy jeho jako cesta na to, jak tohle to dokázat, bylo využít drobný glitch hry, který umožňoval donutit svoji mage handu, tu poletující jako ruku, kterou můžeš něco sebrat, vypít lektvar. A ona ta mage handa dokázala vlastně jako vstřebat lektvar a tý monstrózní síly, která jí automaticky jako dala stat síly na 27. K tomu na ní ještě hodil invisibilitu. A třeba celý souboj jako s bossem Orin v té hře udělal tím způsobem, že tam ta neviditelná ruka prostě prolítla přes celou mapu, chytila Orin a jítla jí do propasti. To je až skvělý. Po svoji ani nezačal, že jo? to je skvělý. A upřímně řečeno, takhle jsem dokázal, já vím, že to je pořád, že se můžeme bavit o Baldur's Gate, ale takhle jsem se dokázal vyhnout několika boss fightům, yes. Že jsem si prostě vyčkal, až to NPCčko půjde kolem, čekal jsem, že mě nevidělo za barelama. Ano, má jsem jí jítnul ze skály. Yes. Karlach. Protože Karlach měla dobré sílu, že jsem jí úplně přemaxoval. Mm. A ona prostě vždycky přišla a show. A prostě hlavní bosák. A já byl jako... A co ten quest? A teď quest splněn! A já říkám, OK, that was easy. Takže prostě je fakt geniální, jako je to hustý, no. Můžeme. Zvládnul celou tu hru projít vlastně i bez, myslím, v podstatě všech parťáků. Cestoval tam neustále sám a dokázal se dostat až jako k Elderbrainu, který ho jako hitnul vlastně nějakou zvláštní jako kombinací jako scrollu, který mu to v podstatě jako vyhrál. A já se si zeptat teď chatu, protože vím, že zase spíte, tak vás probudím. Bavilo by vás? Já vím, že to je hrozný, stát se až teď po takové době, ale bavilo by vás, kdyby jsme udělali seriál, kdyby jsme jednou, vždycky si sedli jednou týdně a odehráli společně kousek Baldur's Gate 3 jako v týmu? Jako v multiplayer. Jako, že bychom si dali třeba čtyři hráči každý... Čtyři hráči, opravdu jeli jsme celý to Baldur's Gate, ale jeli jsme to ve stylu po našem tempu, prostě tak, jak to chceme hrát a prostě bychom dělali si jako nějaký příběh, ale hlavně mě bychom to hráli jako stream, prostě nezávisle na sobě. Dívali byste se na to ano nebo ne? Protože to je ta otázka. Protože, protože jedna věc je Elden Ring s Terkou, co jsem hrál já v kooperaci, ten tykon je rozbitej, ten multiplayer, takže to nefunguje, ale to zase bude fungovat. Ale druhá věc je, že já bych si hrozně rád chtěl zahrát Baldur's Gate jako multiplayeru, odehrát to úplně celý, ale vlastně ve čtyřech hráčích. A bylo by to možná stream. Mohl by jistý. No jo. Koukáme, Radek by se rád přidal ano, jedna, yes, yes, yes. Yes,
jasně, jo, jasně. No tak vidíte, no tak je to fajn. Takže ne, děkuji. To by mohlo být, no, tak pohodě, nemusí koukat, já tě nutit nebudu. Jde o to, že vlastně pak by to mohlo být prostě, že bychom si našli nějaký termín, no, musíme se k tomu komitnout a prostě bychom hráli, no, nevím, no, na jak dlouho, bylo by to prostě asi jako trochu jiný showtime. Tak by se to dalo udělat, že bychom mohli vrátit showtime na jednu za 14 dní a dělat to vždycky, víš co, jako místo na toho. Střídečku. Že prostě jednou budeš mít jako fakt jako multiplayerový průchod a podobně. My jsme chtěli jako začít dělat taky víc nějaký kooperativní streamy. Jo, protože já bych si hrozně rád zahrál konečně Little Company, ale sám si to hrát nechci, ale chtěl jsem to zahrát nějak prostě v redakci. No. Tohle si taky myslím, že právě jako nějaký redakční hraní, do kterého bychom mohli přizvat, jako aby nás i diváci vlastně viděli hrát hry a nejenom z našich záběrů, z recenzí nebo podobně, by bylo fajn. No. Ale chceš někdy i možnost kecat, jako víš co, že si dáš třeba, já nevím, pivko a no, to právě, a prostě takový ten uvolněnější a jako chat a pofel, no. No, takže možná prostě na úkor showtimeu ne, Stanislave, já jenom hážu nápady, rozhodně to jako nehrot, jo. Jenom my koukáme na to, protože jestliže já mám hrát multiplayer Baldur's Gate a to jsme se na to shodli, tak proč ho nestreamovat rovnou, protože to může být prostě fakt jako fakt sranda, no. Takže tak. Nech se ptá na důležitou otázku, Filo, je pravda, že Gilovi sliny chutí jako duha. Tohle je otázka, na kterou dostaneš odpověď na našem komunitním srazu. Já souhlasím. Já bych nevěděl, proč bych to někoho spoileroval, takže prostě určitě tak. Důležitá věc je, že děkujeme Giuseppe za sponzorování dnešní epizody Showtimeu. Tady máte Pac-mana. Tohle bylo olel, víš. Aspoň doufám. Tenhle ten týpek, ten se říká Dr. Decomposing. Neplen s doktorem Disrespectem absolutně a ten ne. Fax, který jsem tam dával, jako je docela důležitý. Jo. Já jsem tam chtěl dát jako by tu hudbu, aby byla asi jako licencovaná jako Epic Sax Guy. Jsem rád, že jsme to mohli aspoň takhle zanotovat.